Ahoj, já jsem Majka Mítá, dneska se usím, dneska tam opět moře. A v minulém díle jsme si vlastně pořídili křečka, takže ho dneska pojmenujeme. A celkem bylo tam dost zajímavých jmen, ale asi nejvíc, co se mi tam líbilo, tak byla Zrudička. Bylo tam jako beránek a takhle. A i normální jména, ale ta Zrudička to se mi líbí. Takže ho pak pojmenujeme. Já jsem akorát teďka dala taťku, aby šel vařit dort, jo, to bych musela mu vypnout, aby se neopaloval. Už chytil svůj bronz. A asi bych chtěla právě nechat vyrůst naší dceru. A aby jsme konečně ji našli, nebo vlastně konečně bychom jí dali... Bubalus, bože. Aby jsme jí už dali nějakého přítele. Hledali vlastně, já už ho mám, že ho vybranýho. Zrudička. Krása. Jdem samozřejmě dát pamlsek, dám se svoje... Co tam má málo? Pozornost, malá. Ježíš Maria. Strašně... strašně potřebuje pozornost. To je snad horší než pes a kočka. V simíkách to víte, že to je úplně katastrofální. Že potřebujete furt se o ně zajímat. Dobrý, je dostatečná, super. Jasně, mamka se nám vrátila, krása, a budeme muset připravit grant. Ok, žma, kde se to zase dělá? Připravit žádost na grant, super. Tady máme krásný dortík, který vlastně dáme dceři před narozeninové svíčky. A půjdeme za svým nápadníkem samozřejmě něco si přát. Ok, to bych asi nikdy nepoužila při, když někdo jakoby svoukává svíčky, ale ok. co bysme jí tady dali, aby byla romantik? Nebo možná asi, když tady nemáme jakoby dítě oceánu? Ok, dítě oceánu. Krása. Vůbec ani nevím, co bysme jí dali za práci. A když je mimoška intelektu, tak bychom mohli teoreticky dát jí jakoby něco ve stylu prostě, když to řeknu blbě, s mozkem. Koukneme na to pak. Asi nechám teďka najíst, nebo jo, teďka jde do práce. Mamka si dělá práci a dceruška udělá jídlo. Sakra, mám to nahlas, že jsem teďka málem ohluchla. Ježišmarja, kdo mi zase volá? Jo, běž si na festival koření, jasný. Vlastně s ním už vařit nemusíme. Ale ok. Nebo jo, tak to ještě doděláme a pak za ním půjdeme. Stejně máme večer a nemáme co dělat. Ne, taky nejdem do koktejlového baru. Super. Hrát si. Tak se s ní hraj. Nakrmit. Jasný. Bohužel ještě žádný rostinky mi tady nevyrostly, nevadím. Doufám, že mě teďka nesežere. Budu doufat. A jdem tady navštívit doma. Navštívit doma co taky. A tam chci jít sama. Sakra, už jsem se lekla, že tam ty mísy míci nejsou. Krása, jdem zaklepat na dveře, doufám, že tady ten jejich syn je doma. Ale vypadá to, že jo. Pochválit dům, ok. Vždyť říkala, že jde na koření. Lhala nám. Já mám vybranýho tohohletoho klučinu. Sakra, teďka by byla strašně namyšleně. Ale doufám, že si budou rozumět, protože oni se bavili jako dítě. Když byli děti a vlastně teďka se jakoby neznají. Což je takový napadat, ale nevadí. Probírá změny v sousedství. Sakra, já se tam s těma lidma ani nebavím, tak jak může vidět, jaký tam je sousedství. A musím se dojít na záchod. Jinak asi bych si opak předstěhovala k nám, vlastně do toho našeho baráčku na tom, sakra, no to prostě ten přímořský ten. Sice teda ten barák je taky úžasný, že vlastně tady máte dvě místnosti, tady jsem mu to trošku zvětšila, ono to vlastně tady bylo, co to tady bylo, teďka si nespomínám, co tady bylo, koupelna, myslím, že jo.
Jo, a tak trošku se tady učí kouzel s kouzlema, ale ještě nějak jsem s tím na to nepřišla. Nevadí, jdem se jim hezky věnovat. Taková, ona je hodně bílá, oproti němu, že on se opaluje a má tmavší rodiče než já. Nebo než ona. Taková, prostě, víte, co myslím. A teďka se ani nespomenu, co vlastně dělá za práci. Tak se ptáme, protože nevím vůbec. OK, tak jo, dojdeme si nahoru. Jo, to je dobrý místo na to se bavit. Je nezaměstnaný, jo, tak tomu něco najdem. Ale možná bychom mohli zkusit už flirtovat. Sice se s ním známe málo, ale možná by to mohlo jít. Když se tak vezme, tak se všimněte, že on je vlastně taková... A já jsem taková jako macanda. A tak my s ní cvičíme. A má fakt velký zadek. Asi po mámě. O, dobrý, přijal to. To jo, vypadá dobře, když to hned přijme takhle na začátek. Zkusíme mu nabídnout růži, jestli to přijme, ale mohl by, když i tohle to jakoby zvládá. O, super. Sexy pozu s tou svojí macandou. To moc sexy nebylo, ale dobře. Možná bychom je mohli zkusit pozvat na rande, pokud by to přijel. Tady jsme vlastně, myslím, že nikdy jsme nikoho nepozvali jako na rande, ale tady jsme to mohli udělat. Oh, a kam je pozvem? Když jsou jakoby oba dva z této lokality, tak bychom mohli do baru je pozvat. Máme menší hlad a trošku jsme dehydrovatelný, nevadí. Objednáme si nějaký drink. Objednat nápoj pro skupinu samozřejmě a dáme si šmulenáda. Hej, to si dáme. To jsem ještě asi neměla, myslím, že tady. Škoda, že tady nedělají i jídla. To bych si klidně dala taky. To je taková písnička. Přímo na někam na Havaj nebo co takového. Ale mohli byste se taky trošku jako bavit, že jo, když jste tady spolu. Sednout si a promluvit si s doprovodem. Vtipkovat se svým doprovodem? Dobře, veselé. Říct prostý vtip, to by možná taky šlo. Flirtovat. Tak si dojdi na záchod, chlapče, když se ti chce na záchod. Takový to by tam byl a ne, nejdeš na záchod. Tak jo, jdem tancovat. Sice s ní jsem ještě v životě netancovala, ale myslím, že se jí mamkou jsme vlastně chodili na začátku na party. Tohle to ještě ne. Když se mohli dát teďka jako tancovat společně. A samozřejmě si zavtípkujeme. Jdeme říct teda vtip, ten sprostej vtip hlavně. Budete si povídat takhle? Je vidět, že asi on tancuje, jako asi častěji než ona. Nevadí, to doženeme. My budeme trénovat a budeme lepší než on. No jasný, musím flirtovat znova, protože mám flirtovní náladu. Takový je napad, že musíte vlastně dělat přesně ty kroky, co tam jsou, abyste vlastně měli top rande, ale... Tak aspoň víte, co máte dělat, že jo? Je, tady je barma nějaký nemehlo. Nevadí. Ještě musím vtipkovat, sakra, kolik vtipů to chce. 3. Hrozný. Teďka jste si tady mohli všimnout, že tady jsou vlastně duchové. Už pak to je. Nualimetý. Dát svému doprovodu masáž. O, to je hezká slečna, ale... Masáž. Počkat, jde to takhle dát masáž. Já myslím, že ne. No, nevadí. Jdem dál. Vez důležitý rozhovor. OK, ještě to najít, protože... dobrý. Net je to na první stránce. O, vidíte, už skoro to budeme mít a mohli bychom to pak skončit. Asi určitě, protože se mi chce spát. Taky byste jako mohli plnit ty úkoly, co vám tam dávám. O, super. Máme top rande. Já ho končím a jdu domů.
Máme zlatou medaili. No nic, jedeme domů. Jdem se vyspat, pak se, nejdřív se asi možná půjdeme vykoupat, protože jsme dehydrovaný. Super, oni se ani nezměnili, vlastně jsou furt na stejném místě. Nevadí, jdem spát, asi najíme si asi až ráno, teďka přišel z práce, samozřejmě ho nepovýšili na prd. Mi řekněte prostě, jak ho mám povýšit, aby to prostě šlo. S tím se najíme a půjdeme chrápat. Mamka, co ty, už si dodělala ten grant? Ne, co jsi tady dělala celou dobu, vždyť ho tam měla danej. Teďka to tady bude dělat prostě půl dne, ne, zase. Kašla na to, uděláš ho někdy jindy, ale půjdeš si zaplavat, protože jsi dehydrovaná. Pak půjdeš samozřejmě spinkat. Teďka jsem chtěla říct sakra, kde má ploutev. Má jí. Tak. Jdem hezky všichni spát a uvidíme se ráno. Ok, teďka se mi probudil ten zimí, který šel nejpozději spát a jako první vzhůru. To bych taky chtěla zažít. Ale jdem dělat snídaní. Možná tady asi uklízet nebudem. Co dcera? Jo, ty jsi úplně kaput, no a taťka taky. Sakra, ona snad spala, když jsem tady nebyla. Místo toho, aby připravovala grant do práce. Asi už probudím. Sice, ok, nemá to vyspalý, ale čak si zdřímneme přes den. Trošku si dát pamlsek, pozorovat, aby že se necítil odstrčený a dáme se určitě napapat. Teď už si necháme chrnět, protože chodí do práce až večer. No jasný, chtěla jsem mu teďka volat. Chceš se stavit? A já nechci nikam, já tě pak pozvu k nám. Teďka přemýšlím, že bych vlastně mohla tu naší maminu předělat, nebo ne, že předělat, ale dát jí trošku jiné oblečení vlastně na její věk. Protože jí mám furt takový jako nalehko oblečenou, což asi není moc dobře, takže ji zkusím asi převlíknout. Bude rychlovka. Převlec si Míka. Vím, že kreslíš, ale pak půjdu znovu kreslit. Dám jí asi 100% už jiný vlasy. Ať trošku vypadá dospěle, jsem chtěla říct. Ne, tohle není dobrý, ale hezký účest, ten se mi líbí. Já bych jí dala asi nějakou něco, co už jakoby jde k jejímu věku. Asi dáme tohle. Ale oblečení 100% taky předěláme, protože tohle je až moc odvážné na její věk. No, si dáme šaty, protože když si vezmete, že tohle má být vaše... Ne, to teď dávat nebudem. Tohle má být vlastně vaše máma a nevypadá to na mámu. Takže jí dáme nějaký šaty, bych to asi viděla. Něco na tu pláž, ale aby to byla furt máma. Zatím tady nic takového není. To je špatný. Tohle by už možná mohlo jít, ale ty boty jsou hrozný. To se mi taky moc nelíbí. To je na prd. Možná... Ne. Sakra, to nevypadá jako máma. Dáme jí tohle, dáme jí černý. Nevypadá jako máma, ale to je jedno. Aspoň něco. Tohle jsme asi nechali. Možná tu dceru. Cože máme na sobě? Aha, dobře. To jí dávat nebudem. Tohle taky ne. Vypadá strašně monstrozně ve všem. A to si myslím, že k její postavě moc nejde. Tohle by možná už šlo k její postavě, protože už to nevypadá tak blbě. Kdyby to možná měla zastrčený dovnitř, tak bych jí dala klidně i tohle, ale... Aha. Ale to není, takže jí dáme tohle a dám jí černou, protože samozřejmě černá zaštíhluje. Teďko bych asi nechala. Máme krásné ráno, dcerka nám papá. A zavoláme si asi možná toho našeho vocesníka.
a dáme pozdrat na Jasný tohle a půjdeme u nás. Mamka Jasný kreslí. Náhodou, já bych vůbec neřekla, že tohle je její máma. Už ho tady máme, to byl nějaký rychlý. Aha, rovnou půjde k zrcadlu a jde nacvičovat. Nevím, něco. Ale, okej. Okay. Už jsem požádala o to, aby mi dal vlastně číslo. Teďka jsem rudá, protože jsem kašlala, takže se omlouvám. A zatím v pohodě, trošku se jsme ho snad rozesetlila, už je šťastný, takže super. A vlastně bysme povídat asi o hodnotě nemovitostí, jako fakt. Kdo se o tomhle baví, sakra? No, nebudu asi nad tím přemýšlet. To by asi nebylo moc dobrý. Bůh ví, na co bych pak ještě přišla. Zkusíme dát posu pod Nelly, jestli to vyjde. Ale mohlo by už. Jo, teďka mu říká nějakou potavou historku, super. Ale já chci vědět tu pusu. A, super, vyšlo to. A teďka si dáme pravou první pusu. Ano, musela jsem si to vyfotit, to je ticho. Super, jde to na krásno, nebo jde to úplně super. Možná bych zkusila, jestli by náhodou už nechtěli jít sem bydlet. Vlastně už jako dneska, tohle díl. Zkusíme to. Zeptáme se, jestli náhodou se mnou nebude chodit a zkusíme mu dát vášnivý polib, jak jsem tam viděla. Ano, viděla jsem dobře. Super. Jasně, stal se s přítelem. Super, velmi zamilovaný přítel, soused. Tak mu zkusíme dát, jestli se nechce nastěhovat. Ještě to nejde. Nevadí, tak za chvilku to půjde určitě. Sice bychom mu mohli dát klíč od bytu, ale to je takový otravný, jak tam furt chodí, nechodí a pak nemůžu jít spát, protože tam někdo je a nemůže se to být urychlený a tak, takže to jsou takový problémy. A mamka tady stojí, nevím proč. Požádat, aby se nastěhoval, jdem na to. Bude mít o jedno simíka navíc. Je opravdu fajn, já vím, že je fajn. Ale chci se, aby se nastěhoval jenom on. Jasný, já si beru jenom jeho. Sice bych mohla ty rodiče pak ještě vyšoupnout, ale ne, zatím se je tam hezky nechám. Mám ho jeho. Super, rovnou mu asi najdeme práci, on je jasně sudová láska jít na schůzky. Vždyť to už měl. Zkusíme mu najít práci a dcerka nám půjde cvičit. Protože chce mít hubenou dámu. A mohla by být co? Detektiv, herec, lékař, vědec? Mohl by se mu dát detektiva. Kritik? Jo, vlastně jsme chtěli mít i kritika. Jeho taťka je stylový influencer. A jemu bychom mohli dát kritika, protože teďka jsme vlastně byli v upírech kritika, akorát, že nám to moc nevyšlo, protože jsem měla upíra. Takže dáme kritika. Náhodně jasný. A dceře bychom mohli dát za práci, viděla bych to asi na sociálních sítě. Ať máme něco jakoby novýho. Na volné noze, ochranářská, sociální média bych ji asi dala. Tady už asi pak jakože takový nezáživný. Dáme sociální média. Koho kráva sežrala? Aha. Jakub měl hlad. Aha. Ale ona, vidíte to? Ona tam svým způsobem je, ale svým způsobem není. Ona mi ale umřela. To jí asi už jako... ne to, nevzkřísím. Kusila bych toho obchcat, ale vy to teďka určitě neuvidíte, nebo uvidíte. A chtěla jsem obchcat takhle. Škoda. Tak mi asi chcíplo. Ale dá se s ním furt komunikovat, divný. Stane se. Stane se, jo. Co my tady máme? Dosáhnout druhé úrovně psaní a zvýšit si úroveň dovednosti psaní. Ok, takže prostě budeme psát a psát. Jdeme psát. Psát vtipy,
psát, nakrmit, psát sloupek, procvičovat, psaní dáme jenom. A dcerka má co? Mít 25 fanoušků, udělat fotku v posilovně. Aha, takže budeme chodit do posilovny. Což není špatný nápad, protože potřebujeme zhubnout. Kolik budeme mít fanoušků teď? 12, ok, no. No, jdeme se ještě hezky podívat do té posilovny, ať to máme rychle za sebou. Super, jsme v posilovně a dáme tady, myslím, že ona ještě nemůže. Že potřebujeme aktualizovat, udělat fotku v posilovně. Co, jasně, zajdeme do posilovny a jdeme něco vyfotit. Co, super, už máme 24 z 25 fanoušků. Ale jdeme fotit, počkat. Foťák, tohle. Vyfotit. Jo, tak to jsem nechtěla, tak to druhý. Vyfotit. A jdem vyfotit tady týpka, jak běhal. Krase, jdeme to na výšku. A vyfotíme ho. Stalker. Ok, vyfotili jsme to, dáme si samozřejmě ještě přidat něco do toho a trošku si zacvičíme. A tady bych to asi ukončila. Krása, máme všechno splněné. Tady bych to ukončila, lidi. Doufám, že se vám to líbilo. A příště budeme pokračovat v posilovně, vidím to tak, a budeme dál pokračovat v kariéře těch nových dvou lidí. Takže se mějte krásně a čus.